Dobrý den, jmenuji se Petr Bareš, vítám vás na Mělnicku v Dolní Zimoři na Lovecké chatě. Pokud máte rádi krásnou přírodu, čisté prostředí, koupání, houby, kolo, jste tu správně? Pojďte se podívat. Chata zajišťuje veškerý komfort, je připojena na obecní vodovod, elektřinu a je zde krb. Pozemek o ploše 2204 m² vám zajistí přístup po vlastní cestě, soukromí a klid na váš pobyt. Je tu pohoda a klid. Nedaleko naleznete i veškerou občanskou vybavenost. Liběchovice jsou vzdáleny 4 km, Štětí a Mělník 10 km. Příroda Kokořínska vás prostě uchvátí. Telefon máte tady, těším se na prohlídku. Naschledanou.